Ahoj, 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 zdravím vás Minecrafták u dalšího dílu z Minuji. A jak vidíte, tak jsme v Netheru. Už nevím, proč tady kopám. Tady si udělám takovou místnost, aspoň by to nebylo tak strašně rozdrbaný, ale on ten diamantový krumpáč kope tak rychle, že prostě s tím nejde skoro udělat přesný tvar. To je jedno. Já jsem se tady prokopal tuhle tu cestičku, tamhle od té chodby, to je chodba, která vede vlastně k mojí bráně, která je u toho mýho původního baráku. Tady jsem se dokopal až k něčí jiný chodbě. Nevím, ke komu to je, a je mi to celé jedno, upřímně řečeno. Já jsem tady proto, že budu stavět další bránu, protože jsem si vymyslel takovou věc, kterou chci udělat, respektive další projektík, do kterého bych se rád pustil, protože práce na tom mým podzemním sídle. Ale co bych tady tak zapál v oheň, aby tady bylo světlo. Tak, práce na mým podzemním sídle samozřejmě probíhají, ale všechno je to na dlouhý lokte, protože je to obrovský. A abych měl něco, čemu se můžu věnovat mimo, tak prostě já někdy, když prostě mě to nebaví, tak abych měl co dělat jiného, tak jsem si vymyslel jednu věc a k týpy povede tenhle portál a já doufám, že teď, když do něj vlezu, tak se nám na tom světě normálním vygeneruje na správném místě, na kterým jsem se to vyměřil. To bude teď překvápko. A jo, skoro jsem se trefil, chtěl jsem ho mít tady tak u těch kytek, ale OK, to je v pohodě, tady je to taky dobrý. Takže vidíte, že za prvé je noc a za druhý, mimochodem, tenhle meč, jo, Sword of Kings, tak je super, protože má looting fire a fire aspect, což znamená, že já mám přijdu ke krávě a když ji zabiju takhle, tak nejenom, že ji zabiju na jednu ránu, ale jak má ten fire aspect, tak z ní padá rovnou smažený maso. Dobrý je. Jo, a k tomu, co jsem si vymyslel, tak chci si postavit, počkej, já už tady vypnu ty souřadnice, to je zbytečný, chci si postavit nějaký sněhovo-ledový sídlo, protože to jsem ještě nikdy nedělal, ty mi tady neotravuj, ale tu jsem nezabil na jednu ránu, to je jedno, stejně to z ní vypadlo. To jsem ještě nikdy nepostavil a našel jsem si tady takový místo, který je prostě zamrzlý jezero, je to ve sněžním biomu, akorát mám pocit, počkej, tadyhle někde je, počkej, já mám escape, tadyhle někde je bl, nebo tak nějak biom, jo, tadyhle, bl ice plains, a já myslím, že tohle asi je řeka, co, když sem vlezu, tak jsem, jo, river, proto je to tady rozmrzlý, ale to nevadí, to já si asi celý zadělám ledem. A první věc, kterou si budu stavět, bude Ice Farma. A Ice Farma bude někde tady. Hele, zombík. Pojď, zombíku. Umři. Tak, hodnej. Já vím, že už jednu mám, ale ta není tak dobrá, jak bych chtěl. Chci lepší, chci větší a chci nějakou, u který se nebudu muset tak trápit, hlavně co se týče on ten portál svítí, co? To jsem nevěděl. To je dobrý. Hlavně co se týče jakoby vytváření té vody, že jo? Já jsem tam tu měl na takový ty kyblíky. Jo, dispenzory nemám, to je pravda. No nicméně, začneme tím, že si tady začnu udělat nějaký zázemí, dám si sem tu, to taky svítí. Dobrý. Mám přesně se sebou bednu. Au. Jsou ošklivej na mě. Dám si sem bednu, dám si sem normální bednu. Už do ní začnu házet věci, které si tady budu chtít nechávat. To jsou materiály vlastně na tu stavbu. Taky si tady nechám to maso. Tak, to si nechám u sebe. To je nějaký bordel, no ty nederbriky jsem taky, no nederbriky jsem taky klidně hodím, tak tohle zatím taky nebudu potřebovat. A takže já ještě potřebuji, ne, dispenzer nepotřebuji, co to plácám, teď já mám všechno. Já si začnu tady zarovnávat tu plochu a potom se vrhneme, hele, skeleton. A já jsem si za sebou můj Ibr Look, Infinity 1, Punch 2 a Power. Hele, bang, vedle. Nehybej se, on se hýbe, to nemá cenu, ale už na mě kouká. Bang, a je mrtvej. co se stane, když siltačem vytěžím sníh? Nic. Protože siltačová lopata. Já mám teď spoustu věcí. Jak tohle ten
Diamond Pickaxe, myslím, že tenhle, nebo ne, ještě lepší vlastně. Já jsem dostal totiž od Pedra dárek další. Pedro je nějaký na mě strašně štědrý, on pořád něco dává. To už je asi 60. tisícátý krumpáč, který jsem od Pedra dostal. A ne, tady ne, v téhle bedně jsou. Tadyhle někde, tenhle ten Unbreaking 3. A zase po mně někdo jde, já musím jenom zabít. Tak, paráda. A další pán na holení, OK, OK, OK. Tak, doufám, že už mě nebudete otravovat. Takže jsem od Pedra dostal Unbreaking, jo, tenhle, Unbreaking, Efficiency 5 a Silk Touch 1, Pep Ibr, jo, mimochodem máme už nějakou takovou farmu na Blazy, myslím, že ji stavěl Nosík, nebo Gordon, někdo takovej, no, já prostě to nevím. A takže už jako máme tam prostě možnost si trochu nafarmit pár blazů, což je dobrý, protože blazerody jsou skvělý na topení, že jo, na, do pece. Za prvé jsou zadarmo, láva třeba je taky docela dobrá, ale na lávě je blbý, že ji musíte, že jo, získávat, prostě jít někam, kde je láva, nabrat jí a taky láva vlastně se nedá obnovit, že jo. Není to jako voda, že si uděláte nekonečný zdroj lávy, to nejde v Minecraftu, aspoň ne bez nějakých modů. A ty blazerody jsou dobrý na to, že vlastně jsou, je to drop, že jo, z potvor, takže jich máte teoreticky nekonečno. Tak, já si tady jenom dělám rovnou plochu, abych si tady mohl postavit tu můj ice farmu. Já teď přemýšlím možná, že to vypnu a až to zarovnám a začnu tady stavět, tak to zase pustím, aby jsme nemuseli koukat na nudnou zarovnávací akci. Obzvlášť, když už asi nemám další věci, které bych vám řekl. Jinak, jak to ještě, jak to bude vypadat, to moje sídlo, tak to ještě nevím vůbec. Zatím nemám žádnou představu, nebo sídlo, prostě ten. Každopádně tamhle ten ostrůvek přijde oddělat. Asi tamhle to trochu zarovnám, aby to bylo prostě jako velký jezero. Já, že tady ten kousek je sněží. A tady prostě něco vybuduju, to ještě je to, já se spíš asi někde inspiruju, nebo zkusím najít, nevím, možná z nějaký pohádky, nebo něco takového, že jo, nějaká taková ta ledová print královna, nebo co, že jo, tak kdyby člověk našel nějaký pěkný, hele, pěkný creeper na mě jde, hele, odpal, šú, odpal, šú, a je mrtvej. Tak prostě nějakou takovou inspiraci spíš, nebo možná z Vovka, je tam něco někde ledovýho ve Vovku, Ice Crown, ale to jako není, já bych chtěl vysloveně, jako aby to bylo postavený z ledu a sněhu, což jim připomíná, že si ještě musel udělat další sněhofarmu, protože opět, mám tam sněhuláka ve sněhofarmě, ale to je docela daleko, takže si postavím tady místního lokálního sněhuláka a taky, což mi připomíná, že na sněhuláka už opravdu nemám matrš, protože nemám dýně. Takže to si ještě pro ně si dojdu, ale teď, když tady mám portál, tak už je to v pohodě. Tak, no a já teda jdu stavět a pustím to, až budu mít něco připraveného, postaveného. Takže jsme u mě doma, na tom původním domovu. Jsme tady z několika důvodů. Jednak si potřebuji vyrobit sticky pistony. A potřebuji, kolik potřebuji dřeva? To se dává nahoru, že jo? Tři dřeva, tady se tady cobblestone, jo. Takže potřebuju, já mám dost místa v inventáři, to se mi vrátí zpátky. Čekej. 64 a 64. Tak. Takže takhle vyrobíme pistouny. Sem dáme cobblestone, tak. Píst, jo. Takže máme 64 pistonů. Teď ty slime boly, jak tyhle baráky v tom, ne? V ne džungle, jak se tomu říká. Bažina.
jsem na tom bažiným biomu, tak jako získávání šlembu je docela sranda, protože pořád se tady splnou slimové. Mám vyplý zvuky, jestli si toho nevšimli, a to je z jednoduchých důvodů, že vedle mám kravárium velmi plně obsazené a dělá to takové zvuky. Je to z toho důvodu, že jsem si chtěl pěstovat jídlo, protože já mám rád maso, mám rád ty steaky z toho důvodu, že vám doplňují hodně života, jo. Kdo nevíte, tak jak máte takhle ty životy, tak vlastně když mám třeba jenom půlku hladu a s ním steak, který má vlastně 4 hlady, tak mi tam ještě mám jakoby 3,5 hladu vlastně, který se nezobrazují v té, tady v té, v tomhle baru, a takže vlastně jakoby jsem najedenej docela dopředu. Kůky třeba mi přijde úplně na prd, protože doplňují jenom jeden hlad. Tak jinak tadyhle je další věc, kterou vám chci ukázat. Tadyhle máme, nebo dostal jsem od Peldy poděkování, ale jak si pamatujete, tak od Gordona to bylo mnohem lepší, protože jsem dostal emeraldy, tady jsem dostal enderperly, kterých máme fakt hodně v naší enderfarmě, ale napsal mi pěkný poděkování, hele, napsal mi. Krafe, moc ti děkuji za to, že jsi vybral mě a Gryho na tento server, což není úplně pravda, že bych je vybral, ale bylo hlasování, no to je jedno. Je mi podána velká, cože, je mi podána velká čest a jsem za ní strašně moc rád, vážím si toho, je to pro neskutečný pocit štěstí, díky moc, pozdravím Pelda, omlouvám se, diamanty bohužel nebyly, snad to nebude vadit, a ještě tady z druhé strany, nevím, jestli on nebo někdo tam to psal, kdybych si měl o diamanty až tak velký zájem, Pedro velice rád daruje. Tak super, já teď nebudu uklízet, protože nemám moc místo v inventáři. Vyrobil jsem si ty sticky pistony a ještě budu potřebovat, já tam myslím nemám žádný cobblestone, takže si tadyhle vezmu, jich mám pár určitě, ale mi vlastně stačí jenom opravdu málo, protože, čekaj, já bych si to mohl něco uložit, ale nepotřebuji si to ukládat, potřebuji si vyrobit páčku jednu, kterou to budu ovládat, tak. Ale já vám tady, tak a teď, já vám tady schválně pustím ten zvuk, jo. To dělají ty krávy, je jich tam fakt hodně. Takže až budu potřebovat stejky, tak je stačí, že mečem pomlátím a budu mít hromadu jídla. Tak, teď vám ukážu, jak je to daleko. Půjdeme nedrem, takže musíte vzít v úvahu, že vlastně je to 8x kratší, než kdyby jsme šli po povrchu, takže tadyhle takhle stačí, ačka, já poběžím, tadyhle stačí takhle kousek, tadyhle mám vykopanou tu chodbu, tak, a tamhle už vidíte portály, jo. Takže to tím jadrem je to fakt kousek, no venkovní přírodou by to bylo samozřejmě 8x delší, tak, já doufám, ona za sebe noc, co, ale přestalo sněžit, což je aspoň, tak aspoň malý plus. Já už jsem postavil základní konstrukci. Tak, já jenom tady oddělám sníh, aby mi tady nevadil. Tak. A jak vidíte, tak jak to bude fungovat. Postavil jsem to z obsidiánu, to z toho důvodu, že vlastně ten led, který se tady bude vytvářet v tomhle tom, tak budu těžit nějakým seltačovým nástrojem. Krumpáčem, nebo konec konců i tato lopata je seltačová, nevím, jak rychle let se těží lopatou, nebo sekerou seltačovou, to je jedno. Každopádně chtěl jsem pod tím mít něco fakt tvrdýho, aby jsem si to omylem nerozkopal, takže z toho důvodu jsem tam udělal ten, a mám tady potvory. Ty myslíš, že bude po mě střílet, jo? Já si taky myslím, že po tobě budu střílet, aha. Creeper či takticky se vzdálil, no dobře, no má štěstí, že se odešel. Mohli bychom si tady dát trochu světla, co někam aspoň. Tak, zase ne moc blízko ledu, protože led by to mohlo roztát. Já si, počkej, do bedny, to je, nějaký lak, nebo co? Odházím si bordel, který nepotřebuju. A jo, a jdeme pokračovat ve stavbě. Takže, ou, pojď sem, vylez tam, tak. Ale mě to nějak laguje.
Já mám možná něco s internetem, protože vůbec mi to nezbírá ty. To je špatný, to je špatný. Tak já radši vypnu nahrávání, to se mrknu, jestli se nám něco nestalo. Já jsem se třeba občas, moje oblíbený je, že si vykopnu ten, že si vykopnu modem. Čekej. Ne, ale jako normálně ukážeš. Aha. Tak sníh si odmítá se mnou povídat z nějakého důvodu, jinak to normálně funguje. Dobrý. Tak nic. To nám ne... Aha. Tak to byl nějaký masiv Lagoš, který mi vrátil teď všechno zpátky. Dobře, asi někdo, nevím, jestli někdo něco blbne, nebo to byl opravdu můj internet. Každopádně mám otevřenou bednu. Tak teď už snad to jde. Tak, pozbíráme sníh. Jo, teď už to jde. Tak, tady budou pistony. A teď já nevím, jestli je dám ze spoda, se mi podaří. Musíte pistony ukazovat takhle směrem dolů. To nejde. Tak počkej, z tohohle úhlu? Jo. A to je z jednoduchého důvodu, že oni vlastně budou vytahovat tyhle ty nahoru. Zatím bude voda, nekonečný zdroj vody. A když to vytáhnou nahoru, tak ono to ta voda vypluje a udělá se voda tady v tomhle tom, kde to bude mrznout, doufám. Čekaj, já potřebuji nahoru vylézt. Tak, teď tady nahoře natáhneme redstone a uděláme si tady páčku, kterou to budeme vypínat a zapínat. Takže redstone musíme nejde dát na pistony, jasný, musíme ho táhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kolik redstone? 15 kostiček nebo 16? No to je jedno, každopádně to by mělo stačit. Tady mám někde tu páčku. Tak. Tak, teď se to přilepilo. Teď to vytáhne. Přilepilo, vytáhne, OK, super. Takže poslední krok, který potřebujeme udělat, je, že tam dám vodu a pak uvidíme, jestli jsem to sfejlil, nebo jestli se to povedlo. Vodu musíme dát asi z druhé strany a potřebuju kostičku něčeho si tady udělat pomocný schůdek. Tak. Voda, pokud to nevíte, tak jde udělat i nekonečný zdroj takhle, že dáte jednu sem, jednu vynecháte a jednu sem a mezi tím by se měl udělat nekonečný zdroj, což se mi nějak nevede, ale jo, už to tam je. Tak. Ne. Všechno jsem polil vodou. Práce ve stísněných podmínkách. Teď uděláme zdroj tady. Nevím, jestli tam došáhnu. Jsem potřebuji dát vodu. Výtečně. Výpečně. Šup. Hele, zase to laglo. No, možná je třeba někdo v Nether farmě, teda no, v End farmě. To asi taky může docela lagovat server, si myslím. Ale ne, neměl by. Já si spíš myslím, že to je můj internet, protože je tady docela dost lidí a nikdo se na nic nestěžuje, takže to bude na mé straně. Tak, a teď to máme zaplněný vodou a nezbývá, než se modlit, že to skutečně vyjde a že to bude fungovat tak, jak si představuju, a tudíž, že se tady udělají samý nekonečný zdroje vody. Jo. A je to. Tak, zavřeme to zpátky. A už to mrzne. Super, teď to bude mrznout, bohužel. Hele, Gogo přišel. Bohužel vždycky mrzne jenom ta kostička, která se dotýká nějakého kraje, břehu, anebo dalšího ledu. Takže první budou mrznout tyhle, ty, co jsou na kraji, a až další mají, až pak mají šanci mrznout ty, co jsou dál vevnitř. Takže nějakou dobu to potrvá. A to je taky důvod, proč jsem si to postavil tady, v blízkosti toho, kde chci stavět, a to je vlastně z toho důvodu, aby mi to tady mrzlo, když budu něco dělat. Sněhofarmu ze sněhuláka si postavím taky někde tady, třeba někde tady, abych si mohl těžit sníh v době, kdy mi bude mrznout led. Tak.
No, a jsem se tady vykop jednu pochodeň. Šup. No, takže to by bylo k tomu a já si teď budu stavět tu farmu na sníh, což mi připomíná, že jsem si opět zase nevzal žádný pumpkin a předpokládám, že takový štěstí, že bych tady někde v dohledu měl pumpkiny, asi nemám. To nevadí, já se skočím domů, to není nějaký problém a zkusím teda, jestli postavit takovou tu jednoduchou bez toho pistonu, abych si to natrénoval na ten skyblock, že jo, kde si ji chci taky postavit, ne, opravdu tady nic není, jediný co tady je nějaký vlez do nějakého podzemí, abych to nespadl. Jo, ok, dobře, a stejně doma mám ještě nějakou zásobu sněhu a ledu, který si sem přinesu. Tak, já vím, že docela dost lidí mi posílalo obrázky a odkazy na videa, jak se staví sněhová farma se sněhulákem bez pistonů. Psali jste mi samozřejmě, že Pedro to postavil, taky jste mi posílali odkaz na to, no prostě hromady, hromady, hromady odkazů a obrázků a videí. Takže, já teď nevím, jestli třeba mi někdo nezdravil nebo něco takového, já totiž ten chat nevnímám, když si s váma povídám. Ok, takže já teď skočím domů a přinesu si věci sem další. A taky bych si mohl odníst věci, které potřebovat nebudu. No ale tak to není tak důležité, jestli klidně tady můžu nechat všechno. I když ty pistony si dám spíš sem, kdybych náhodou potřeboval piston, tak abych ho měl v bedničce. OK, takže já zase se vozvu za chvilku, až budu mít další věci připravený. Jo, takže mám snad všechny materiály, které potřebuju a vzhledem k tomu, že jsme ve sněžným biomu, tak by to mělo být jednodušší, než jsem si myslel. Já doufám, že nevadí, že tady mám ty pochodně, ale uděláme prostě takhle. Udělám šup a šup, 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 šup. Tak, teď tohle vykopu. Hot. Ještě jeden. Dlužíš mi jednu kostičku. To určitě zůstalo nahoře. Jo, dobře, to nevadí. Tam si dojdu. A teďkom. Sníh. Bum, bum. Hlavu. Bum. A máme sněhuláka. A teď by mělo stačit tady mlátit do týhletý. A máme milion sněhu. Dobře, milion ne, ale je to docela rychle. Takže, jak vidíte, tak jsem si sem přinesl už nějaký zásoby sněhu, co jsem měl doma, a hlavně všechen led, co jsem měl doma. A ten led budu používat, počkej, můžu si sem ještě odložit tady nějaký další věci? Nemůžu, už se mi tam sem nic dalšího nevejde, ale já se vlastně z toho sněhu pak udělám kostičky. To je jedno, místa mám dost. Ten led samozřejmě budu používat k tomu, že tady budu zadělávat tu řeku, aby to bylo celý ledový. Snad to nerozmrzne, že jo? Led sám od sebe nerozmrzne, to by u něj musel být nějaký zdroj světla, že jo? Ze sluníčka nerozmrzne. Takže prostě takhle postupně budu zadělávat tu řeku. Tamhle ta slepice se asi utopí. A plus teda odstraním ty ostrůvky. Já jsem koukal, že jsem docela blízko Goga. No, úplně blízko ne, ale jako on Gogo není žádnej, že se nikde neroztahuje, on se tam dělá ten hrad na tom svým tom. Hrad na tom svým kopci, ještě s tím svým kámošem. Nečum. Hele, pečený kuře. Dobrý. Tak. A tohle asi už nebude tak zábavný. Hele, potop se dolů. Nebo někam jdi prostě pryč. Ne! Slepice. No a ne. Takže tak. Takže já tady budu dělat mezi těmi to tam
Mezitím mi to tam mrzne, takže já se zase ozvu, až budeme mít něco dalšího. Tak, zamrznul mi komplet led, takže já mám prázdný, ne úplně prázdný, ale nemám žádný led v inventáři, takže uvidíme. Můžu to těžit takhle lopatou, krásně, jde to rychle, paráda. Samozřejmě můžu to vzít i tím krumpáčem, díky tomu, že jsem si to udělal z obsidiánu, tady si musím dát bacha, abych nerozkopal ty. Ale když to vezmu tou lopatou, tak jako je to uber safe. Takže takhle to pěkně potěžím a kolik z toho budu mít, stack a kousek, no. Bude to nějakou dobu trvat, no, ono zase větší tu farmu na ten led nemá cenu dělat, protože ono jak to zamrzá jenom od těch krajů, tak by to stejně trvalo dlouho, než by to všechno zamrzlo. Pak jde udělat taková ta metoda, jak dělal Ito, že některý z těchto těch kostiček se vysunou nahoru pomocí pistonů a pak vlastně to... to zamrzá rychleji, že jo, protože u nich jsou ty krajní ty. Tak nám stačí zase pustit takhle vodu, on to opět udělá šupky dubky a necháme to zase zamrzat. Tak a já pokračuju tady v zadělávání, vidíte, už kousek řeky jsem zadělal a pokračuju dál. No, tak já jsem zpátky, pro vás to byla vteřinka, ale v reálném životě uběhly 2 dny od toho posledního záběru, který jste teď dokoukali. A čím já jsem je vyplnil, tak samozřejmě jsem tady čekal vždycky, než mi to zamrzne a pak jsem to potěžil. A hele, celý jezero je krásně za to, tam už to je jako okraj, tam už to dělat nebudu. Celý jezero je zadělaný ledem, tak tady jsem odstranil ten ostrůvek, tady jsem to taky na jednom místě, myslím, že jo, sploštil a tamhle jsem si připravil nějaký kolečko, ale to ještě není nic stálýho. Krafety si dával nějaký novej bucket, nedával jsem nic. Co s ledem, jak jsem těžil, to vám tady můžu ukázat, mám připravený suroviny. Hromada ledu a hromada sněhu, sníh se samozřejmě těží mnohem jednodušeji než led, tady prostě stačí takhle stát, hele, a prostě kuličky přibývají, jediný co je pak otrava, že jo, z těch kuliček dělat ty kostičky, protože prostě po 16 to naklikává do craftingu. No, každopádně jako dělám blub, blub, blub a mám jich hromady. Takže takhle pěkně, pomalu, škoda, že nefunguje tady do toho shift click, do toho crafting table. Tak mám půl staku, takže takhle prostě pomalinku sníh, teda pomalinku sníh. Sníh se dělá docela rychle, ten let je horší, že člověk musí čekat, než to vymrzne. Tak a já mám pro vás, ahoj, já mám pro vás jeden úkol, respektive žádost, pokud tak kdo chce, tady je blbý, že jak je ta řeka, jo, tak tady prší, když to tady normálně na těch snowbiomech sněží. Tady to jsem si udělal jenom prostě kolečko, to zatím nemá žádný význam. Prosba, úkol, aktivita pro vás, kdo chcete a máte nějaký třeba oblíbený nebo znáte nějaký pěkný ledový palác, ledový sídlo, může to být z filmu, z pohádky, z nějaký knížky, nebo už to někdo v Minecraftu třeba jste viděli, jak postavil, nebo něco takového, ale prostě musí to být z ledu a trochu sněhu. Hlavní je, aby to byl tam ten led, aby to byl průhledný ledu, jak vidíte, tak si dělám velký zásoby. Takže pokud něco takového máte, tak mi pošlete v obrázek na můj e-mail minecraft@gmail.com. Do komentářů těžko, tam se nedá posílat ani odkaz, maximálně do zpráv na YouTube, ale zprávy na YouTube jsou pro mě hloupý, protože mě chodí na e-mail a na e-mail chodí hodně zkrácená podoba, takže já tam vidím prvních pár vět jenom, nebo ještě snad mínit, YouTube to posílá tak blbě, nevím proč. Každopádně e-mailem, je, yeah, hele a... Ahoj, já bych potřeboval ven,
A teď mi utečeš? No jo, utečeš. No tak jo, no. Tak já se tam postavím novýho, no, sněhuláka. Co mám dělat, no? Já se nic dělat. To byla blbost. Co ten starý, jo, ten tady aspoň bude hlídat, no, co se dá dělat. Tak, postavíme se pak novýho sněhuláka. Dobře, takže to je všechno. Ledové pevnosti, ledové hrady, ledové zámky, sídla a tak dále, abych se něčím inspiroval. A to je teda pro dnešní díl všechno. Já se s váma loučím, uvidíme se u dalších videí, mějte se hezky, doufám, že jste měli pěkného Mikuláše a ahoj!